Nejkrásnější prstýnky jsou tady a ty můžeš být jejich součástí. Nakresli vlastní návrh prstýnku a staň se skutečnou hvězdou. Jediným pohybem tušky může vzniknout dokonalý šperk a tvůj návrh se promění ve splněný sen. Inspiruj hvězdy. Vždyť i hvězdy mají své sny. Nová kolekce prstýnků právě v prodeji. Sbírej, vyměňuj. Brilliantina. Inspired by you.